Darec Bando a vítejte všichni zpátky u tentokrát fakticky jasný oblohy. Nacházíme se tady v té krásné malé vesničce u téhle krásné relaxující hudby. A popravdě po té minulé epizodě bylo tady to přesně to právě, co jsem potřeboval. Ale pánové, já vás nebudu dál rušit a dám se na cestu. Děkuji za to, že jste mě tady takhle hezky pohostili. Mimochodem, tahle malá vesnička je naprosto úžasná, šíleně se mě vždycky líbila, protože v tomhle domečku jako takhle, jasně, je to tady šíleně ohavný, jo, ale tak na poměry stalkera, si myslím, že si tady nežijou zrovna špatně, ale vypadá to, že tady mají nějaký improvizovaný krb nebo jakoby ohniště, že jo, mají tady skřínky, kam si můžou uložit jejich bordel, mají tady spacáky, takže rozhodně jako kdybych měl někde v zóně žít, tak myslím, že tady by mě to docela vyhovovalo. To je tak hezky na kraji a je tady celkově tak jako pěkně, že jo, je to hlavně v přírodě. No, když opomeneme tyhle obětní rituály, budeme předstírat, že tady nic není. A tady je takováhle zajímavá rozbitá bedna, že jo, s nějakýma těma spacákama, takže taková pěkná lokace. Hele, napadlo mě, že jelikož už se mě nechce vracet někam, já nevím, někam... V Jantaru je Sacharov, že jo, nechce se mě vracet až do Jantaru kvůli obchodníkovi. Tak popravdě, vrátíme se k lesníkovi. Podíváme se, jestli někdo nebude chtít odkoupit tenhle artefakt, tu baterku. 6000 rublů, protože stalkři by měli kupovat artefakty, i přesto... Jezro, nebuď ozářenej čověče. I přesto, že nemají teda zájem o ty zbraně, tak jako artefakt by neměl být problém prodat. A potom, no, pokud nám za něj dají dostatečně lové, tak bychom si mohli opravit ten jasnoblhácký oblek. Vesta je N3A. Jako, jasně, tenhle je lepší, jo, ale jak jsem říkal, čověče, tady nejde o to, který je lepší, tady jde o to, který vypadá líp. No, a jak jsem teda říkal, až dorazíme k lesníkovi, tak si uděláme nějaký organizační pořádek v té výbavě. Mimochodem, jsem šíleně rád, že se vám ta minulá epizoda líbila. Myslím si, že to je jedna z nejlepších epizod z jakýhokoliv let's play na mém kanále. To vypadá komicky. Na mém kanále. Jo, takže mám radost, že jste s ním měli radost, že jste měli radost z mýho utrpení. Uvidíme, jak to bude probíhat dneska, doufám, že co se týče právě mýho úspěchu a hlavně mýho neumírání, takže by to snad mohlo být o něco pozitivnější, že snad jsem si všechnu tu smůlu vyžral už minule, ale hold, uvidíme, co si pro nás zóna připraví dneska. Taky... Heleme se, vidíte tu Scratch? Vidíte tu no tady nevidíte, ale... Zaporožecu vchodu do dolu. Napěchoval jsem si krámy pod sedadlo toho Zaporožce, co stojí u vchodu do dolu. Až se budu vracet za Sidorovičem, vyzvednu si je. Hele, kamaráde. Vyzvedni se, pokud tě jizva nevyzvedne. Dřív. OK, kde říkal přesně, že to bylo? Pod sedadlo. No tak jo. To bude radioaktivní, jak už auta v zóně mývají ve zvyku. No jo, ale člověče. Pod jaký sedadlo? Hej! Tak ještě, že jsem se zbavil toho raketometu. Už jsem chtěl říct, pod jaký sedadlo, čověče, to se nemohl být konkrétnější. No, vodka nikdy neuškodí. Hele, lesníku, čověče, pověz mě, za kolik bys mě byl ochotnej opravit tady tu vestu. Hele, 2500. Nezapomeň na staříka. Neboj, nezapomenu. Byli bychom schopni z toho artefaktu dostat 2500, protože jestli jo, bylo by to naprosto, naprosto úžasný. Protože já bych fakticky rád dal používal tuhle vestu. Hele, příteli, ty vypadáš docela jako zámožně. 7698 rublů. Hele, tak teďka se asi stanu tím, co nenávidím. Podobným obchodníkem, ale čověče, neměl by si zájem o artefakt? Jen tak náhodou. 2400, OK, OK, někam se dostáváme, 2441, když někde splašíme 59 rublů, tak jsme za vodou. O jo, myslím, že to by snad neměl být problém, ne? Co takhle nějaký chlebík? O, 4 rubly, OK? Co takhle obvázek? 40 rublů. Moc se mě teda nechce prodávat ty medikamenty, jo, ale jako když budu muset, tak to udělám. Vem si obváz, co za energiťák? No, někam se dostáváme, když ti k tomu hodím ten chleba, tak budeme mít přesně do jednoho rublu. Tak to mám radost, ani nevíte jakou.
No, to je úplná paráda, to mě šíleně potěšilo, protože samozřejmě, že jo, jako i když ten oblek používám, tak rozhodně nebudu zapírat, že je totálně na maděru. No, jak se můžete podívat na ty ukazatele té ochrany nalevo, tak už nás chrání jedině před neprůstřelností, a to jenom malinko, právě díky tomu mizernému stavu. Hele, lesníku, děkuju ti pěkně. A když na to mrkneme teďka, no tak to je mnohem lepší, ne snad, už tam je nějaká ochrana vůči trhání a vůči nějakým těm elementům, čili to je paráda. No a než se vydáme teda do toho Limansku, pojďme províst takovou inventuru. Ne, radiace ne, prosím. Buďme štědří a pojďme tady povinnost nějakům věnovat nějakou tu výbavu. Nevím, jestli si to zaslouží, ale no co už. Tak hele, já vám to hodím třeba někam s... Jsem rád, že tě to pořád neomrzelo, příteli. A zbavme se tý vylepšiny Ventoresky. Já vím, že je lepší, ale tady to je moje, jo, tady to je moje, čili to je důležitější pro mě. Munice do raketometu, myslím, že k raketometu už nepřijdeme. To samý platí o odstřelovačce, to samý tenhle oblek. Následovně pistole, jelikož jsem šílený milovník pistolí ve hrách, tak v té jasné obloze zatím moc užitečný nebyly. Takže si odlehčíme i od toho Deserta Eagla, no a tady to jinak už je teda munice do zbraní, co víceméně používáme. Teda až na ty granáty a až na tuhle ráži 5,56x45, prosím tě, s dovolením, jo? Ale kamaráde, jestli mě tady budeš blokovat. No už jsem se lek, čověče. Už jsem se lek, že ti budu muset jednu vpálit. No a myslím, že se zbavíme týhle TRS-300 jedničky. Jako jasně, je přesnější než ten Kalašnikov, ale víte co, tenhle malý kalášek je s náma v podstatě od začátku hry. A tak opět, mám k němu takový citový vztah, takže rád bych si ho nechal. Hele, když budeme potřebovat pálit přesně, tak máme tohle dělo. No a na blízko hod máme tady tu vraždící mašinu. Munice do granátometu pricní. No, jelikož jsme právě zahodili tu trsku, která používala tuhle optiku, tak se zbavíme i těch optik. To nás dává na nějakých 23 kilo, což není vůbec špatný, což znamená, že si budeme moc solidně zasprintovat. Hele, kamarádi, mohl by mě někdo z vás odvíst k tomu Limanskému mostu? Proč pořád stojíš na té zatracené posteli? Nebyl jeden z vás průvodce náhodou? Ty, že jo? Zatím nikam, no tak jo, Alexi Magore, tak já tam ho dojdu pěší, no, ale jelikož musím tímhle normálně zapovězeným lesem, jo, tak z toho nemám radost. Protože jako minule jsem to tady přežil, ale tyjo, musel jsem kvůli tomu čítovat. Takže ho uvidíme. Navíc jsme procházeli nějakou tou anomálií, takže si nejsem jistý, no, jako... jako rád se do toho lesa podívám, jo, ale... jak říkám, nemám radost. No, uvidíme tedy, jak ta dnešní epizoda bude probíhat, pač jsem toho dneska moc nenaspal. Ne! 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 Ne, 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 OK, jizvo, utíkej tak, jak jsi v životě ještě sakra nikdy neutíkal. Dělej, jizvo. Jizvo. Už je svoboda normálně na dosah očí, na dosah zraku. Ale beděme, nikdy jsem tě v životě neviděl radši. Pane bože. Ale jak jsem říkal, dneska jsem toho moc nenaspal, takže uvidíme. Protože jsem v podstatě do 5 ráno editoval toho minulýho Stalkera a jednu noc v Karazánu Hearthstone. Takže nejsem tak úplně přivědomý, ale tak nějak se s tím popereme, ne? Tak, hezky lékárnička, hezky nekrvácíme, takže myslím, že tohle by mohl být ideální spot pro takový sejvátko. Tak a chceme být v situacích, ve kterých v podstatě na nás vždycky vidí jenom jeden nebo dva, že jo? Aby jsme se zbytečně tady nevystavovali nějaký ty nepřátelský palbě. Hele, jizvo, prosím tě, neklouzej z těch schodů. Hlavně prosím tě, ať ti nepropadne noha nějakou z těch škvír. A teďka jsem hodně rád, že mám tuhle odstřelovačku. Čoče, to je poprvé, co nejsem v obrovský přesile, to se mi líbí. Když koukám na ten radar a vidím všude ty zelené tečky, tak jako je to rozhodně fajn pocit. Pánové, ale kdybyste zdechnuli, tak bych se taky nezlobil. Jako mám 102 nábojů, jo, ale to, co se týče jako Stalkera. Když se bavíme o Stalkerovi, tak 102 nábojů není zase tolik. Lebeděle! Přes tuhle válku tady není ani slyšet ten tvůj špíl, kamaráde! Musíš řvát!
Ale ty v tom kabátu vypadáš jako nějaký velitel. No, i když je pravda, že všichni vypadáte víceméně stejně. No, i když je pravda, že velitel by spíš měl nějaký takovýhle brnění, ne? Tady ta moje logika tak úplně nesedí. 73 nábojů, no, tak snad to bude stačit. Kamaráde, ty máš docela solidní krytí. Protože ty plechy vypadají poměrně neprůstřelně. Hej! A já jsem myslel, že už to byl jeden z té Lešiovy skupiny. Že už jim jdu dozad a on to je akorát další banditský hňup. Takhle koncentrovanou palbu jsem v životě ještě neviděl normálně. Takový koncentrát pomerančovýho džusu. Tak, musíme hezky nadstřelovat. Hej, úkol splněn, kryj žoldáky. Ani nevím jak, ale proč jsme to splnili, víte co? Já si rozhodně stěžovat nebudu. Ježiš, on ještě není všemu konec. No kruci. Já jsem právě myslel, že už je jako konec, že chvilku se nestřílelo, tyjo. A ona ta hra na mě takhle. Kamaráde, ty jsi ani neviděl, co tě zasáhlo. To, co já vím, kde je nějaký kontrolní panel? Jo, hele, hele, tady jsou naši žoldáci, OK. Pánové, udělám, co bude v mých silách, abych vás pokryl. Problém je, že tak malinko krvácím, jo, co už je takovým zvykem, hodně nepříjemným, ale je to takovým zvykem, takže... takže uvidíme, jestli vůbec přežiju. No. Kde máš snajpera? Tady někde? Tady někde byl, pokud si dobře... Jo, pokud si dobře pamatuju ještě, když jsem hrál pár let zpátky. Prosím, žádný další krvácení nepotřebuju, nestřílejte do mě, proboha! Kamaráde, dělám co můžu, není to zrovna lehký. Abych ti pravdu řekl. Hele, vy jasnoubloháci, nemůžete postrádat nějaký aptěčky. Tady žoldák jizva má docela problémy. Zdár lebeděve, jak to je? No kamaráde, nevím, jestli teda MP5 na krátký vzdálenosti je tady nejlepší volba, ale OK. Hele, jako já nechci být krutej, ale nemohl by jeden z vás umřít, protože já čekám, že byste právě nějaký lékárničky měli. Jo no, snajper na kopci, to vidím. Sám jsem jeho hněv poznal na vlastní kůži. Jo no, ale jako překvapuje mě to, protože... Nikdy jsem právě neviděl, že Clear Sky jako takhle hráče odmítá dávat obvazy a tak. Jsem měl vždycky za to, že to bylo jako v ostatních stalkerech, ale tyjo, tady to je pro mě nový extrém. A taky jsem měl za to, že tady někde byla munice a tak. Že mě tady nenechali jen tak, tyjo, na prázdno. No, dveře jsou zamčeny, to mě je platný. Jako říkám, jo, já udělám, co můžu, ale člověče. To by mě ti jasnoubloháci museli krejt o něco líp. Jo, ještě se schoval dovnitř, protože už takhle to nemám dost obtížný, že jo? Kamaráde, já vykrvácím, já už nesundám nic v mým bídným životě. OK, tak snad se někam pomalu dostáváme. Načet jsem zase tu pozici znova, tu na začátku toho souboje, jenom abych právě se nemusel vůbec tady prát s tím krvácením. No a dával jsem sakramenský pozor na to, aby mě vůbec netrefili. Sundej toho snajpera, no jo, kamaráde, jenže já jsem změnil pozici a přesně, teďka nevím, kde je. A? Už mám docela dobrý pojem o tom, kde je. Paráda. OK, neboj se, Leši, udělám, co bude... jak se kutálí. Udělám, co bude v mých silách. Naštěstí, ne? Hele, naštěstí, ber to tak, že vy jste na jedné straně, oni jsou na druhý. Aspoň tady jeden druhýho neobíháte. Ale mám jenom 27 munice. Tady do té hračky. Doufejme, že na druhé straně najdeme nějaký proviant, jinak budou problémy. Hej, máme ještě nějakou průraznou, no tak jo, kolem 57 nábojů, což jako je rozhodně pozitivní. Protože když jsem viděl, že jich mám jenom 27, tak jsem si začal dělat docela obavy. Protože jak nebylo moc peněz, že jo, tak nebyl čas na vylepšení té pušky a já vím. Ale Tomíku, vždyť si právě teďka zahodil jednu vylepšenou. No jo, jenže ta vylepšená nebyla moje, že jo, takže... Jelikož nebyly prachy na vylepšení té pušky, no tak hold musíme bojovat s tím, co máme. Ale jo, jako docela to jde, no, jenom problém je, že i když střílím po jednom, když střílím jednotlivě, tak to ne vždycky lítá tam, kam mířím. Takže to není úplně 100%. Další sniper, jo.
No čověče, hele, jako to ti banditi nejsou moc chytrý, ty oho. Nejsou moc chytrý, když jim na jedné pozici zabiju snajpera, oni na tu samou pozici pošlou snajpera dalšího. No teďka se zasekávej ty ksindle ukrajinský. No to je ono, paráda. Kamaráde, já tady zase asi krvácím. Fakticky, nemohl by nějaký jasnou blhák umřít. Lebeděve, nemohl bys taky něco dělat, kamaráde, prosím. Já vím, že máš jenom MP5, ale tak přilož taky trošku ruku k dílu. Hele, lebeděve, mě navíc dochází munice, jo, takže fakticky na to brzo budete sami takovýmhle tempem. No paráda, takže jestli tam bude další sniper, budeme mít velký problémy. No, jako... Jako něco tím AKáčkem, možná trefit půjde, jo. A jsem mrtvej. Jep. Hele, zjevně se tady válí jedna ta trska. Tyjo, nemohlo to přijít v lepší moment, protože koukám, že na sobě má dokonce optiku. No paráda, tak máme takovou improvizovanou odstřelovačku. Do který máme víc jak 150 nábojů, čili myslím, že snad budeme za vodou, nebo spíš v tomhle případě za mostem. No, ale ta přesnost definitivně není ideální, čověče. Na takovouhle dálku by s tím člověk netrefil ani blbý vrata od stojoli. Tak jo, hele, lebeděve, já se tady připojím, jo, s dovolením, protože vy jste o něco blíž? Možná, kdybych si zalez sem a takhle hezky zpoza rohu. Čověče, to je normálně jako gambling tohlensto. Tady člověk se nemůže spolehnout na to, že trefí. Nějak se to povedlo teďka, no ale tyjo, myslím, že to byla spíš náhoda, než tady čistá zkušenost a skill. Jo, tohle komický. Taky vždycky, když jste hrávali CSko, tak jste nenáviděli, když se vás někdo zeptal, po tom, co jste ho zabili, jestli to byl luk, nebo jestli to bylo štěstí, nebo skill. Mě vždycky úplně normálně z toho vřela krev. Protože to ani není otázka, co dává smysl, protože vždycky to je část obojeho. Šiši, jestli zase vykrvácím. Prosím, baniti, nechcete to vzdát pro dnešek, já myslím, že by stačilo, ne? Zabij toho snajpera. No, tak aspoň jsem si nechal nějakou munici do téhle hračky. Předpokládám, jo, že na stejné pozici, jak jinak. Vždycky jenom vykouknout a zase zalíst, protože, jak jsem viděl, tak ten Dragunov docela jako štípe. Ale leši, jak říkám, já dělám co můžu, jo, ale kamaráde, tyjo, čekal jsem, že tohle bude o něco jednodušší. A přesnost. Jako když se člověk musí léčit blbým chlebem a klobásama, jo, tak podle toho poznáte, že jako jsme na tom fakticky špatně. Šiši, ještě se zasekávej. Protože to mě tady chybělo. No, děkuju. Tak, poslední dva chleby. Dobrý je, že občas, když je takhle zasáhneme, tak je to jakoby znehybný. A tím pádem se z pohybujícího cíle stane cíl nehybnej. No, ale ten most má teda ještě pořádný kousek cesty před sebou, než bude sklopený. No, aspoň se podle zvuku zase něco v tom hejbe. Ale jako seriózně, kde mám na tohle brát... Tomínku za koktál ses. Kde mám na tohle brát munici, to by mě taky zajímalo. Ježiši, kamaráde, já jsem tě málem nechtěně střelil. No, tobě se to pálí, když máš AKáčko se zatraceným granátometem. No, 15 munice do střelovačky. Stejně vykrvácím, tak to je jedno. Ale můžeme zkusit sundat toho snajpera, proč ne? Jo, já jsem to čekal, to byl nevyhnutelný osud. Protože jak jsem tak viděl, tak to krvácení stejně neutíchalo, takže to bylo jedno, jestli mě sejme ten odstřelovač nebo tady střelná rána. Sniper na kopci. Lebeděve, krejte mýho chlapa u kontrolního panelu. Banditi se ho snaží dostat. OK, pomalu se někam teda dostáváme. Právě jsem odkrágloval dalšího snajpera. No a zkoušel jsem to chvilku tady střílet tímhle dlouhým AKáčkem, ale popravdě díky tomu, že tady máme ten upgrade na ten snížený zpětný ráz a na tu sníženou kadenci, tak jsem zjistil, že tohle AKáčko je o něco lepší.
I přesto, že to je takový malý mrňous, takový malý kalášek, a i tak není moc přesnej, tak rozhodně s ním mám lepší výsledky. Jak s tím delším, ale jako rozhodně to nejsou žádný zázraky, jo. Furt to je docela mizerný, co se to týče té přesnosti. Ale tak jasně, že jo, je to dělaný na boj zblízka, tady ta varianta toho AKčka. Ale most nám teda klesá pěkně docela. Na to, jaký problémy jsem měl, to bylo jako docela dobrý. Kamaráde, hele, mohl bys přestat čumět a mohl bys trošku pomoct? OK. Musím říct, že jsem teda šíleně rád, že mám aspoň ty kvanta ty munice. Nějakých 814 nábojů, jako není tady na škodu. Most je dole, do útoku, hele, lebeděve, až po tobě, kamaráde. Dám ti přednost. Ale jo, vypadá to, že už tam je jenom tak jeden nebo dva. Hele, tady je dokonce ještě ta smečka těch psů. To zabila toho trojdíka, nebo jak se jmenoval. Toho, kterýho jsem hodil tam kamsi dolů. Kdybychom se mohli ještě mrknout, jestli tady někde je jeho tělo vůbec. Ještě nějaký banecký tam lemry. Mám pocit, že jsem tam buď to viděl líst mutanta, nebo to byl nějaký skrčený stalker. Nevypadá to, že by se tady to tělo válelo, protože nevidím tady tečku na radaru, což je škoda. Mohli bychom mu dát takový jako majestátnější pohřeb. Je to zajímavý, no, že tady není tělo toho stalkera, ale že tady jsou ti psy. Mimochodem, tady v Clear Sky byl taky takový úžasný bug, že jelikož tenhle můstek, jak můžete vidět, že ten samotný most je trošku vejš než tady to schodiště, tak často se jasná obloha, ta lebeděvová parta, tady zasekla, přesně na tomhle bodě se zasekla a nechtěla jít dál, jo, prostě oni nedokázali udělat ten krok a vylíz nahoru na ten most. Ani nepamatuju, jak se to potom řešilo, ale tak jako rozhodně sranda. Ale naštěstí to vypadá, že v téhle verzi, co hraju aktuálně, je všechno upravený. Jo, to lešová skupina to moc jako tady nedala teda. Jsem čekal, že na tom budou líp. A jak jinak, nikdo nemá žádný zatracený obvazy. No, aspoň si půjčíme tu vodku. Protože nepamatuju si, jestli je v Limansku radiace, ale tak bejt rady nikdy neuškodí, že jo? Fakt to máš u nás. Díky. Nebýt ho byl by... Takový přerušený dialog. Máš to u mě. Budu na to pamatovat. Hodně štěstí. Dohodnu to. Jo, no, tak si dejte pusu na rozloučenou a vydáme se pomalu do Limansku. Ještě si tady vyberu nějaký ty dobroty a budu doufat v jeden blbý obvaz. Já vás slyším. Na rozdíl od lebeděva. Hele, tak možná se mě přece jenom nezdálo, že tam běhali, wow, nějaký mutanti. Já jsem si říkal, že tam vidím nějaký snorky. Jenom doufám teda, že jdou po jasný obloze a ne po mě. No, i když hádám, že oni si moc jejich cíle nevybírají, co? Že jdou po tom, co je nejblíž. Ještě jeden. Ještě tady nejsme tak úplně v bezpečí. No, aspoň máme teda nějaký kolegy tentokrát. Proč to znělo, jako kdyby byl nahoře? Že je někde tady? Snorčíku! Kamaráde! To si děláš srandu, hele, tak to teda ne, jo, tady provedeme quick loadáž. Protože po tom, co jsem konečně našel jeden obvaz, připadám si, jako kdybych byl nějaký poutník, nějaký cestovatel v poušti a konečně jsem našel oázu s vodou, tak si nemyslíš, že ty mě o něj připravíš. Dostaneš dáreček. No, snad to něco udělá. Jen pojď! Jo, tak to byl dost kvalitní moment. Tak jo, hele, pojďme pozbírat všechno. Fakticky se pojďme podívat na každou tu mrtvolu. A ne z nějakých uchylných důvodů, ale protože fakticky chci každý obvaz, který se tady válí. No a taky, jelikož Limansk bude taky docela řežba, tak rozhodně neuškodí, když budeme mít nějaký ty zbraně navíc. Tak. Vezmeme si jednu tuhle optiku, protože bych si rád nechal jeden z těchto kvérů. Tohle je... Další mutanti. No sakra čověče, se na nás nějako tady zasedli. Tohle je SG-552, tak je v Counter-Strike a šíleně se mi líbí. Je to jeden z mých nejoblíbenějších kvérů v celý Stalker sérii. Bych přísal, že ten mutant byl za mnou, OK. No a samozřejmě... OK, seriózně, ty čokle jeden, kde seš?
A rozhodně munice do odstřelovačky v žádném případě nemůže uškodit, že jo? To nedokážete zabít jednou pseudopsa, Vilemry! Sakra, to tady musí jizva všechno dělat sám. Tak, hezky mi dát munici, no to je ono, to je paráda. Ještě z tebe, a ty běž taky pryč. Pseudopsíku! Pojď k Tomíčkovi, nebo takhle, spíš běž dál od Tomíčka, ale na dohled. Ať tě Tomíček může odprásknout. Zdravíčko? Pánové, já vás nechci rušit, ale jste v pořádku? No, tyjo, koukám, že jste byli víc než v pořádku, jenom jste se mě snažili zmást. OK. Jinak, co se týče těch mrtvol, tak máme snad víceméně všechno jako dva obvazy, v žádném případě nejsou hodně, ale tak, jak říkám, jak rád říkám, pracujeme s tím, co máme, no ne? Ještě ty? No, klobáska, jako, dá se s ní léčit, tak proč ne? Je to taková improvizovaná lékárnička. A nebylo něco tady dole? OK, dole byla jistá smrt. Jsem nečekal, tyjo, že mě ten dotek té vody zabije takhle okamžitě. Asi to na jednu stranu dává smysl, že jo, aby člověk se nemohl do toho Limansku dostat jenom tím, že prostě z jednoho břehu přeleze na druhý, ale je to takový zvláštní. No, asi jak tam je ta anomálie, tak to má nějaký odůvodnění, ale docela mě to překvapilo. Tak jo, hele, nahoru k těm sniperům se asi nedostaneme. Tak hádám, že zůru do Limansku. Ještě koukám, že je něco tady, nějaká žlutá ikonka. A nejsem si jistý, co ta žlutá ikonka značí. Jo, jasně, takže jenom vlastně, že tady proběh nějaký útok, no tak jo, to myslím, že nás se už netýká. Ano. Co to tady probíhá normálně, čověče? Jsem nečekal, že tady, tyjo, přijdeme o kolegu jenom tím, že přecházíme z lokace do lokace. No, aspoň to pro mě znamená ten obvaz. Aha, já jsem myslel, že tahle optika jde na to SGčko, no tak ne, no. Pohyb. Říkáš pohyb a sám jdeš pomalu jako šnek. Jo, ty pokrytče. Bandity jsem tady nečekal. Sundáme je. Nestřílet. Řeknu vám o pasti banditu. Tak povídej a možná tě ušetříme. Dej mi lékárničku pro mýho parťáka. Budeš se muset obejít bez ní. Máš jednu minutu. Řekni mi, kde je ta past, nebo tě odprásknu jako psa! Dej mi tu lékárničku! Kamaráde, jako rovnou ti můžu říct, že bys nedostal nic a nikdy bych jí měl, jo? Takže, holci to tady vy dvě party vyřešte nějak mezi sebou, no a já se podívám zatím po nějakých dobrotách. Ne, žádná radiace. Popravdě vy banditský špíny, jo, jste mě způsobili takových zatracených problémů, že bych vás měl odprásknout na místě. Kdyby... Popravte ho! Kamaráde! Wow. Já jsem mu chtěl tady říct výhrušku a vy takhle. Ale kdyby poblíž nebyli ti jasnoblháci, který by to zranili, tak rozhodně bych ho odprásknul na místě. No a co s tímhle vandrákem? Tak jo no. A ani to za to nestálo. German ocas. Ani u sebe neměl blbou lékárničku. No, asi to dává smysl, že jo? Protože kdyby jí měl, tak hold asi se nějak vylečí sám, ale OK. Ale já vím, že tam seš. já jsem věděl, že tam je bandita, tohle si ještě pamatuju. Tak jo, tebe se zbavíme, ať zbytečně nezatěžuješ. No a tohle puštíčka by mohla být, no a to něco přesnější než to krátké akáčko. Jo, heleme se, to je hnedka jiná tohle sto. Tak se mě to líbí. No a co teda, vy se mnou nejdete? Já jsem myslel, že tady půjdeme společně. Co? Máš problém, si... Kamaráde, toho jsem slyšel tak pětkrát, nechceš mě říct něco k věci? Tak jo no, hold, tak se opatrujte, děkuju za pomoc teda. Ale čekal jsem, že to společně dotáhneme dál teda. No, aspoň to znamená, že víc věcí zbyde pro mě. Tenhle Limansk je v podstatě... Mina. Tenhle Limansk je v podstatě jenom střílecí lokace. Jo, tady nejsou žádný úkoly, tady nejsou snad ani žádný přátelský postavy, kromě tady těch jasnoblháků. Takže tady to je fakticky jenom lokace, co slouží k tomu, aby jsme se vlastně prostříleli v podstatě už ke konci hry. No ale teda to, že tady byly miny, na to jsem už teda totálně zapomněl. Hele, nebyl by tady k nalezení nějaký ten malý obváseček? Můžeme nějak dovnitř? Haló? Co když slušně zaklepeme?
Asi ne, co, hádám, že nikdo není doma. No a jelikož vidím na radaru 10-14 kontaktů a žádný zelený tečky. A v koutku radaru vidím, že se ti jasnoobloháci nehejbou, tak hádám, že právě tady začne ta pravá bitka. Hej, tak přece no máme nějaký kámoše, no paráda. Nebo jednoho kámoše. Ty vole, na pěkným průseru. No nepovídej. Pravá pouliční válka. Na balkoně baráku nalevo je kulometný hnízdo. A municí nešetřej. Pěkně nás přiskřípej. Pokud dokážem sundat toho kulometčíka, budem moc pokračovat. Já přilákám jeho pozornost a ty vpadni do toho baráku a postarej se o něj. Míša prcek. Na můj signál. Okej. Okay. Hele, popravdě tohle nezní zase tak komplikovaně. Už jdu, příteli, neboj, plán pořád platí. Jdu správně, no jasně, že nejdu jak jinak. A už mi střílejte tak přes ty zatracený dveře. Jizvo, dělej, jizvo. Jizvo, prosím, protáhni se tam, kdybys tolik nežral, tak se tam vyjdeš. Sakra. Já jsem ten plán nepochopil dost dobře, já jsem měl totiž za to, že se tam leze těma schodama nalevo, jo. Takže tady došlo k takový miskomunikaci, jsme se tak úplně nedomluvili tady. No ale já nevím kam přesně, já jsem měl za to, že jsem. Ty mě ne, no. Hele, příteli. Bum, jo, tady, jednak. Krucinál. To se všechno musí komplikovat. No, děkuju. To vypadalo, že oni skoro jako kdyby přes ty dveře až viděli normálně. Já taky nemám rád bandity, nebo co jsi to tam lel. Že mě přes ně až jako stříleli. Ale otevřít nejdou. Co kdyby jsme se podívali tady dolů. No, tohle vypadá nadějně, paráda. Já jsem si říkal, že to bylo někde na téhle straně. Opravdě? Teďka bych tu brokovnici, co jsem zahodil, u toho lesníka, docela ocenil. Pánové. Jo, tenhle kvér se mě líbí. Jako zase, jako většina kvérů, není zase mega silnej. Ale má docela dobrou schopnost ty nepřátelé znehybnit, což se mně definitivně líbí. Parchanti! Obvykle mám ve zvyku, teda jako prohledávat ty mrtvoly během boje, jo? To je takový můj velký zlozvyk. Ale myslím, že tentokrát udělám výjimku. Že tentokrát se radši dám majzla. Objevili nás, no to je toho čověče. Vás objevili a já tady čelím smrti normálně, jsem tady v nepřátelském doupěti. A ještě mě zatěžují s tím, že vás objevili. Kdyby tady byla lékárnička. Jako tohle je plejtování munice, jo, ale já nechci teďka přepínat na nůž, protože mi je jasný, že se stane něco takového, kde tady teďka vykoukne grázel, že jo. A kdyby na mě vykouknul ve chvíli, co mám v prackách kudlu. Tak by to pro starýho Izu neskončilo nejlíp. No, ono to pro něj neskončí nejlíp ani tak, že jo, protože ovládá Tomík, který neumí hrát videohry, ale tak víte, jak jsem to myslel, že jo, myslel jsem to dobře. Měl jsem dobrý úmysly, který nedopadly pro Izu zas tak nejlíp. Ale víte co? Dáreček! Vy sráči! No, opět jsem asi nikoho neco... Viděli jste, jak chodil? Kamaráde, ty znal nějakou... tu ne, mozkou, ty znal nějakou kostní poruchu, ne? Zase, jak je tradicí, to nikoho nezabilo ten granát, takže nevím, proč se vůbec s tímhle ještě obtěžuju, ale tak dejme tomu. Proč sakra ne, hele? Fakt, já si myslím, že jsem granátem nikoho nezabil jedinkrát za celou hru. To je ono, OK, někam se pomalu dostáváme. Nevím kam, ale krůček po krůčku. 1000 nábojů do kaláška. Já vůbec v těchto momentech do toho blbýho inventáře lezu, víte co? Uděláme to takhle, jo? Už save s tímhle jménem existuje. Takže jsem úplně náhodně dvakrát po sobě nadrtil dvě stejné kombinace písmen, to je paráda. To je přesně to, čem chci být v životě dobrý, drtit stejné kombinace písmen. Já jsem na chvilku myslel, že ta AS velké granátomet. Protože furt mě mrzí, no, že jsem ho nenašel v tom podzemí smrti v té minulé epizodě. Ty máš kulomet? Máš kulomet. Para... Hej! Já jsem měl takový tušení, že tady byl. Problém je, že do něj nemám jediný granát. Hej!
kde je problém, tam je řešení. Tak nic. Tak předstírejte, že jsem nic o granátech ani neřekl, čověče. 24 granátů. Hele, nevím, jestli byste mě ale tohle měli svěřovat, jo? Já dokážu být docela nebezpečný. A ne v tom dobrém smyslu slova. Na tom kulometu, mimo to, že váží 8 kilo, tak je taky blbý to, že s ním nejde mířit. Že v podstatě, že u ostatních zbraní se můžeme podívat přes ty mířidla, ale u kulometu, když mačkám to pravý tlačítko, to prostě nejde. Takže s tím můžeme střílet jenom takhle. A je škoda, že tady do něj není další munice, no. Aspoň myslím teda. Možná v nějaký krabici? Příteli, nemáš... nemáš lékárničko nebo obvaz? Tak se mě to líbí. No a taky si půjčím tu tvoji AS Valku, doufám, že ti to nebude vadit. To je moje, že jo, tu zahazovat nebudeme. A co ty? Hej, no tak se mě to líbí. Takovouhle výbavu, kdybyste u sebe měli všichni, to by byla naprostá paráda. To by byl ten život v zóně potom jednoduchý. Ještě něco? Ještě vy, že jo, tady do... ještě vy tady dole. Člověče, tolik obvazů v jedný lokaci nepřátel jsem snad nenašel za celou hru, jako jsem našel tady. No, vodka sice váží hodně, ale myslím, že jako být chráněný proti radiaci nikdy neuškodí, že jo? To je to, jak jsem říkal ten pitomej vtip v té minulý epizodě s tím doktorem a s tou vodkou. A ono jako, on to je debilní vtip, ale ve Stalkerovi to rozhodně platí. Nebyl tady kastlík někde? Jsem měl za to, že jsem ho, jo, zahlídnul, já jsem si říkal. O, a nic v něm, ale aspoň to víme, aspoň máme klid na duši. Hele, kolik tahle hračička váží? 6,68 čověče. Kdyby to bylo 6,66, tak to normálně bude kvér ďáblův. No, nevím, jestli chci plejtvat munici na to, abych se přes tohle dostal. To kdybychom k tomu použili jeden granát. Čověče, čověče, tohle jsou sakramensky kvalitní prkna. To se jen tak nevidí. To je docela dobrá jako tesařina tohle. Jinak. Jo, vypadá to, že jinak. Cesta je čistá. A taky to vypadá, že jo, s granátem nejde sprintovat, což dává asi smysl. Ale jak tak koukám, tak se nám tady objevily dvě skrýše. Prosím, nebuď radioaktivní, děkuju, děkuju. Takový hezký autíčko, líbí se mě ten bílo-žlutý nátěr, takový jako módní. Haló, pane skrýš, že by zase v kufru? Ne, tak to není jako doblo u lesníka. Že by pod ním, když je takový jako nazvednutý. Kdyby se podíval na ten popisek tý skrejše, jo, tak bych to nemusel tady takhle blbě hledat. Pojďme to ještě očíhnout z téhle strany. Hej, no hele, munice do odstřelovačky a 4 další granáty, proč sakra ne? A přece jenom to vypadá, že se do nějakých z těch baráků půjde dostat? Ne, ono to je v kontejneru. No hele, na druhou stranu jako kontejner není zrovna špatná skrýš, že jo? Protože kdo by čekal věci mezi odpadem takhle? A pak to vypadá teda, že máme objevený další 3-4 skrýše v pokročilé části toho Limansku. Takže doufejme, že budou skrývat nějaký medikamenty, protože popravdě jsme na tom líp, než jsem čekal, že na tom půjdeme. Jako jedna vědecká, teda armádní lékárna, dvě normální a 5 obvazů, to je jako... Takový luxus jsem neměl už dlouho. Plus kulomet a granátomet, že jo? To se taky definitivně počítá. Tak jo, jasná obloho, hele, děkuju přece jenom nakonec za tu pomoc. Jsem už myslel, že se na mě vykašlete, tyjo. Jasný nebe. Hektore? Tak co sakra chceš? Kamaráde, já chci jenom klid a pokoj, nic víc. Po ničem jiným netoužím. Děkuji za munici. Porák vám tady nechám. Ten myslím, že není pro naše úkoly zas tak důležitý. Třeba profesor. Hele, monolit. To jsou snad první monolitáci, co jsme viděli, ne? Za celou hru tohle. Se ani nepamatuju na žádný jiný, víte co, zbavme se tohle Sixhourera, nebo co to je, a dejme si Coltíka. Colt je stará dobrá americká klasika. Naprosto krásná pistol, tohle moje nejoblíbenější pistole vůbec. Já miluju prostě ten Colt 1911. Tak, nebyl tady... ...další skrýš. Ta se musela ale objevit teďka, čověče, protože před chvilkou jsem tady tu skrýš ještě neviděl. Hele, jako já se nezlobím, jo, jenom tyjo, jenom mě to trošku zarazilo. Tady někde? Ne, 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 nic vole neřík... Prosím tě, nemůžeš být vyčerpaný uprostřed radiace, to mě nedělej. Kde přesně to je podle popisu? Tlumok ve vý... Tlumok, jo, to ani nevím, co je. Malý bedny u plotu. Ve výklenku. To musí být tady, to musí být tam,
Vevnitř, ale jak se k tomu dostaneme? To možná... Jo, jasně, my to obejdeme, to je docela vyčuraný tohle. Tam by mě ani nenapadlo se podívat, kdyby mě o tom tady ten popis tý skrýše neřekl. No, ale musím říct, že tohle je teda jedna z líp ukrytých skrýší, co jsem viděl. A kdyby se to zaházelo, jo, trošku hlíny, tak myslím, že nikdo by to tam v životě nenašel. Docela jako fakticky šikovný. Ano, tak jo, hele, tak hol tady, kupředu, směrem, Černobylská elektrárna. Děkuju, valíku klíči. A víš co, vem si i tu druhou. Aspoň budeš mít nějaký suvenýr, se kterým tě můžou pochovat. Jako rozhodně si nestěžuju na ty obvazy, co nacházíme. To je normálně nebe a dudy oproti tomu, co jsme prožívali minule. Co tady nacvičujete? To má být jako nějaký přepadení tohle sto, jo? To vás nikdy neučili, že nemáte přepadat člověka, co drží v prackách granátomet. A o to víc, to vás neučili, že nemáte přepadat člověka, co drží v prackách granátomet a neumí s ním zacházet. Protože je jedna věc utočit na někoho, kdo má zkušenosti. Ale je úplně druhá věc utočit na někoho, kdo netuší, co dělá. A ne vždycky to může být pro vás výhoda. Ani nevíte, jak moc si tohle užívám. Jen pál, kamaráde, tvoji podělanou Interescou. Jo, tohle je uspokojující. Protože konečně si připadám, jakože mám nějakou zatracenou moc v tomhle pekle. No, takhle, nevím, jestli palit granátometem v interiérech je bezpečný, jo, ale tak víte co, užijeme jenom jednou. Je potřeba si toho života taky trošku užívat. Co ty, děkuju za munici. Mám jí teda víc než dost, ale víte co, nikdy to neuškodí. Hej, aspoň v jedný z nich musí být dobrota, ne? No to je ono. Vidím tam obvázek, takže to je všechno, po čem jsem kdy toužil. Ta už je rozbitá. Není, že ne? Kamaráde, čověče, to je odolná bestie. Jo, tak možná, že už byla rozbitá, jenom se neodklopilo to víko, OK. Máme menší nadváhu, ale jelikož stejně s granátometem nemůžeme sprintovat, tak zatím to nebudeme ani řešit. Veče, tohle vypadá nebezpečně. Dvojitá exploze! A prakticky jsem se zabil, OK. Načtěme pozici, protože tohle by mě stálo další lékárnu. A víte co? Můžu si za to sám. OK, takže jasná obloha je ready, tak pojďme zase kupředu. Granát, to je jako počká, teď jsme to tam, teď jsme to tam vystříleli. To je jako ještě někde nahoře, jo? Tak jo, no. Tak ještě, že máte bystřejší oči než já. Zůstaňte na místě. Proč? Myslím, že jsme je dostali všechny. Tak právě proto bychom měli jít kupředu, ne? Zůstávat na místě. Zajímají mě víceméně jenom léčiva, nic jinýho. Turistová radost je léčivo. Ty ale podívejte se na radar, na to množství těch šedých teček značících mrtvý stalkery. Vylepšený abakan. Kdyby těch zbraní neměl už teďka milion, tak bych ho možná i zvážil. Opět, myslím, že munice je poslední z našich problémů, jelikož máme 1200 nábojů do kalecha. Zdravíčko, příteli. Pěkná kašna. A jenom teda doufejme, že ještě aspoň tak jeden nebo dva by snad mohli mít obvaz. Tyjo, co tady dělá svoboda? Jsem ani nevěděl, že tady jsou v téhle lokaci, ale OK. Dejme tomu. Tak, co ty, budeš mít obvázek? Budeš mít něco lepšího. Petka maniak. Jako petláhev, jo? Nebo jak jako petka? Kde? Odkaď? Kam mám pálit? Dejte mě rozkazy a já to provedu. No, to s nima snad aspoň trošku zamávalo. Pokračuj ke kanálu! Za koho mě máš? Do kanálu si lez ty normálně! No, problém je, že teďka ten granátomet asi nebude úplně ideální, že jo? Protože akorát tím zraníme ty svoje, který se na mě naštou. Jo, už jdu, prosím tě, už jdu do toho tvýho zatraceného kanálu, mlč! Padám! Vy jste kamarádi, OK. Ježišu, to je anomálie, pane bože! To je ta teleportační anomálie, že jo, nepletuli se? Ne, to rozhodně není teleportační anomálie. Oh, bože!
Z toho nebyla uniková cesta. Já jsem myslel, že to byla podobná anomálie, jako nás přesunula v tom rudém lese. Jako když jsme skočili na ten transportér. Opak je pravdou, no tak jo, no tak já běžím, hele, ale opatrujte se. Já bych o vás nerád přišel, vy máte pěkný brnění a byla by to škoda. No jak, tady to obejdeme, to by mě taky zajímalo. Hodně kamaráde, hodně jich tam je. Kamaráde, ale kamarádi, já myslím, že to musíme vzít tudy. Že po té hlavní to nepůjde. Že tam to je, nech toho, že tam to je slepá cesta. Obvázek, ještě druhej, ještě třetí, jo. Jizvo, ty netroškaříš. Tady je zase radiace. Kamaráde, já bych padal, jenže já nevím kudy. Všude to je radioaktivní. Oh, aspoň, že máme vodku, vodečku. Samým vyčerpáním nemůžu chodit, no paráda. Jizvo, schop se. Teď na tyhle maníry není čas. No jak se dostaneme přes tohle, to by mě jako fakticky zajímalo. Prosím tě, ty se tady nemotej. Granty tě. Jaký granty? Ach, ty. O grantech se můžeme bavit později, teďka není čas na finance. Hej, paráda, tohle se mě líbí. OK, OK. Tak snad na chviličku pokoj, na malou chviličku pokoj. Čoče, do takovýhle klece zavřu Wolfa, pokud bude pořád rašovat. No tak jo, jsem rád, že máme na chviličku klid. Izvo, pojď, na chviličku se tady kempneme a dáme si šlofíka. Dáme si pohov. To není špatný, to je jedna teda z lepších skrýší, co jsem zatím našel. Každopádně, myslím, že pro dnešek to bude všechno. Jak říkám, necítím se úplně fit, takže dneska taková kratší epizoda, ale rozhodně jsem vás nechtěl nechat bez videa. Nebo takhle, nevím jak moc kratší, protože na stopkách mám 33 minut, ale ve skutečnosti nahrávám 55. No, každopádně, pokud se příště bude dařit, tak teoreticky bychom to mohli v příští nebo maximálně přes příští epizodě dohrát, takže rozhodně se blížíme ke konci. Zatím každopádně doufám, že se budete mít pěkně a já se budu těšit zase příště. Mějte se ještě jednou pěkně. Čau čau.